Štěstíce bylo 15 a Radkovi 20. Tak už se znali a chodili spolu. Pak se spolu rozešli a počkali si dlouhých 10 let, než se zase sešli. Tak je to vlastně teďka už díl, protože teď jsou spolu 2 roky před svatbou. Hlavně hodně sil, aby to všecko zvládli, protože ten život nebo manželství není jenom o nich dvou. Oni si nevzali jeden druhého, ale vzali si i rodinu. Tak hodně štěstí. Bude tak velká, že už je mi popupek. A bych jim ještě popřála teda kopec dětí, protože si je přijou. Tak aby měli aspoň dvě krásný a zdravý a chytrý děti.